dělala si tady u tady toho videa a jak jste se z názvu poznali, že to bude fotbalová challenge. Tady s panem. Čau. Jeho kanál má to dole v popisku videa. A vlastně tady ta challenge bude spočívat, jak se to jmenuje vůbec? Crossbar challenge? Crossbar challenge, že prostě musí trefit břevno. Kdo trefí třikrát, tak vyhrál. A kdy ty to vyhrál? Já. Já? Ne. Já. Takže se na to podívejte, takže užijte si video. Za 3, 2, 1. Nevyhrál nikdy nic. To je ten důvod, vole. Takže jste si video užili. Samozřejmě víte, kdo vyhrál. Vyhrál samozřejmě Kryš. Takže děkuji tady Kotymu, který to vlastně sestřílel s tím paráci. A celý video, vlastně, že jsme dělali jednu challenge, tak ne, máte... Prostě jsem zůžil okolo toho balonu, jeden na penalt, jeden na vlakný vápřem, se točíte a pak vyběhnete a spadnete. Kryšov se s vámi spoublil, takže... Jo, vlastně to video máte na jeho kanálu, takže dole v popisku máte jeho videový kanál. A někde tady, nebo přímo na něm, tady na jeho hlavě, bude odkaz na jeho kanál. Tak jo, my se s vámi loučíme a doufám, že jste si video užili. Ještě něco chceš dodat? Ne. Tak jo, zatím. Čau.